Jaký jsou vlastně chutě Mexika? Jak má Mexiko chutnat? Základní chutě masa a zeleniny nejsou pálivý. Pálivo si člověk dělá salzama, které mají od různých jako pálivosti od nulový až teda po extrémně pálivý. To je ten mýtus, že mexická kuchyně je pálivá sama o sobě, není pravda. A co je naopak největší nešvar, když se u nás dělá mexická kuchyně? No každý má představu, když dělá mexickou kuchyni, že tam musí dát čerstvou papriku a žlutou kukuřici a ta se vlastně vůbec jako nepoužívá. Jak to? No používají, oni mají bílou kukuřici nebo fialovou, žlutá se používá jenom doopravdy u hranic s Amerikou a čerstvá paprika se používá spíš do salátu, ale ne do jídla. Co je nejoblíbenější taco? Asi jako chorizo, al pastor a poslední dobou hodně chobotnice. Čím poznám, že je taco autentický? Asi teda je potřeba odjet do Mexika, aby člověk věděl, co se tam dělá. A to ještě myslím jako Mexiko, jako střední Mexiko,